Tady v křesle a ordinaci stomatologa mě napadlo téma pojištění zdravotních rizik. Jistě jste se ve svém životě již potkali s některým z těchto rizik. Třeba trvalé následky, pojištění ušlého výdělku, pojištění pobytu v nemocnici, léčebné výlohy v zahraničí. Ale určitě jste také slyšeli o riziku pojištění závažných onemocnění. Toto riziko je velmi důležité pro všechny mé klienty, které pojišťují, a všem ho velmi vřele doporučuji. Toto riziko zahrnuje mnoho nemocí. Zahrnuje pojištění nebo pojistné krytí pro nemoci, jako jsou rakoviny, pro klíšťové encefalitidy třeba, mozkovou mrtvici, infarkt myokardu a mnoho, mnoho dalších. Ten rozsah je samozřejmě rozdílný podle pojišťovny, u které toto pojištění sjednáváte. Určitě je také dobré vědět, že existuje na trhu možnost sjednat si pojištění s takzvanou konzultací lékaře na dálku. Konzultací s jedním lékařem nebo dokonce konzultaci s konzíliem lékařů. To je další možnost, kterou máte při pojištění zdravotních rizik. Samozřejmě je důležité pojistit si třeba pojištění invalidní renty nebo pojištění trvalých následků, které kryje finančně kryje důsledky těchto škod, které na našem zdraví nebo na našem těle napáchá úraz či nemoc. Samozřejmě úplně nejdůležitější je vždy se o kombinaci těchto produktů a těchto rizik poradit se zkušeným pojišťovákem. Pokud budete mít zájem, budeme vám kdykoliv k dispozici na našich webových stránkách, anebo samozřejmě se obraťte na svého důvěryhodného pojišťováka.